Penu vám rádi poradíme s výběrem a správným užíváním vitamínů. Zkuste třeba vitamín B6 pro boj s únavou a pro podporu imunity. A navíc teď v Penu najdete pro léčbu lehkého kašle ACC Long za 119 korun a na uvolnění ucpaného nosu Mukonasal Plus za 89 korun. Penu, vaše zdraví se bereme na starost.